Vítejte, dnes se podíváme na mezinárodní vazby města Běruň, konkrétně na jeho partnerská města. Máme k tomu zajímavé podklady. Možná na úvod jen krátce, co to vlastně jsou, ta partnerská města. Jsou to oficiální vztahy mezi městy z různých zemí. Navazují je samosprávy. Ano, a cílem je, jak ty podklady uvádí, hlavně vzájemné poznání, kulturní výměna, nějaká spolupráce. Přesně. A my se dnes koukneme, jak to konkrétně v Běruni vypadá. Co to reálně znamená pro město a lidi tam, co nám ty zdroje řítají. Skvěle. Takže Běruň má podle těch materiálů 4 partnery ve 4 různých zemích. Ano. Je to německý Gundelfingen, to je partnerství už od roku 1997, pak český Moravský Beroun, hned rok na to, 98, pak ukrajinský Ostrog a nejnověji zdá se francouzské Meung-sur-Loire. No a právě ty konkrétní aktivity jsou na tomto zajímavé, že? Že to nezůstává jen u nějakých podpisů smluv. Přesně tak. Ty zdroje popisují docela živé věci. Třeba s tím Gundelfingenem, to je ten nejstarší partner. Ano. Tam prý probíhají pravidelná setkání delegací, jasně, ale i výměny mládeže. A dokonce, což mi přišlo zajímavé, letní sportovně integrační akce pro děti z mateřských škol. Aha, takže to jde až na tu nejmladší úroveň. Vypadá to tak, jsou to prostě kontakty mezi lidmi. A podobně u Moravského Berouna tam ty zdroje zmiňují taky hodně praktické věci. Výměny žáků základních škol, společné sportovní turnaje, kulturní akce. Přesně. Což musí to přátelství přes hranici hodně posilovat. A oni tomu dali i takový symbolický rozměr přímo ve městě, ne? Ano, ano. Mluvíte určitě o tom náměstí partnerských měst, skver měst partnerských, jak se to jmenuje polsky, v ulici Remizová. Ano, tam je ta Solanková gradovna, že? Přesně, to je taková zajímavost. Ale kromě zeleně a laviček, tam jsou i informační tabule o 3 partnerstvích. A hlavně je tam teď nový mural. Ta nástěnná malba. Ano. Vznikla k 25. výročí vztahů právě s Moravským Berounem. A jsou na ní postavy z legend obou měst, Běruňský útopenec a medvěd z Moravského Berouna. To je pěkné, taková vizuální propojení. Autorem je Michal Banert. Myslím, že je to hezký příklad. Určitě, ten mural je skvělý příklad, jak kultura může tyhle vazby upevňovat. Ale pak je tu partnerství s Ostrohem na Ukrajině. To, jak zdroje naznačují, dostalo po roce 2022 úplně jiný význam. Bohužel ano. Materiály popisují velkou vlnu solidarity z Běruně, když začala válka. Lidé organizovali sbírky. A město pak vypravilo několik transportů humanitární pomoci. Přímo do Ostrohu, ale i pro širší oblast kolem Kyjeva. Což ukazuje, jak důležité tyhle vztahy můžou být. Že nejde jen o nějaké oslavy a hezké chvíle. Přesně. V krizových situacích se to partnerství může stát fakt klíčovou podporou. Ukáže se ta skutečná síla toho vztahu. Souhlasím. No a pak tu máme toho nejmladšího člena rodiny, že? Meung-sur-Loire z Francie. Ano, Francouzi. A podle těch zdrojů, zrovna nedávno, teď v červenci, byla v Běruni návštěva. Přesně. V červenci 2025 zmiňují ty podklady. Přijela delegace. 18členná skupina píšou. Byly tam asi 5 dní od 6. do 10. července. A ten program zněl docela neformálně. Jak to? Měli společný piknik a hráli petanque, tu francouzskou hru s koulemi a hráli smíšené polsko-francouzské týmy. To zní dobře, takové uvolněné. Přesně. Pak samozřejmě prohlídka města a slavnostnější večeře s představiteli města v kinoteátru Jutrenka. K tomu jim prý hrála místní kapela Běruň Blues Band. Je vidět snaha zapojit i místní kolorit, kulturu a ty zdroje zmiňují i další akce, které propojují víc partnerů najednou. Třeba divadelní bienále Běruňské dny teatru. Aha, to je festival? Ano, každé 2 roky. A zvou tam divadelní soubory právě z těch partnerských měst. Takže když to tak shrneme, je to vlastně hodně pestré. Máme tu výměny mládeže, kulturní festivaly, sport, neformální setkání jako ten piknik. Přesně. Humanitární pomoc, oficiální návštěvy. Přesně. A to všechno, podle toho, co máme k dispozici, vytváří takovou živou síť, která opravdu obohacuje tu místní komunitu v Běruni a podporuje to mezinárodní porozumění na hodně praktické úrovni. Určitě to není jen symbolika. Vůbec ne. Jde to mnohem dál. Takže co si z toho vlastně odnést? Mně z toho vychází, že Běruň je město, které ty své mezinárodní mosty aktivně staví. Nejen na papíře, ale skrz přímé kontakty, přátelství, konkrétní spolupráci. Prostě napříč Evropou. Jak se tyhle 4 různé vztahy budou vyvíjet dál a jak budou společně utvářet Běruň v budoucnu?
Přesně tak. Zůstaňte s námi a ozvěte se nám, až budeme putovat za dalšími příběhy o Běruňském.